Ty mě slyšíš? Slyšíte takhle, Slajko! Vás to. To se ti skurveně špatně, vole. Opravdu, že bychom... Nemáme klíče, nemáme klíče, ale... Hej, vole, to jsme klíče, pojď sem. Klíče od toho tam teda. Klíče od trapa. Je myslet! Teď jsem se pochvále pochtěl. Klíče od toho. Jsem pak nikdy nechtěl. Ty vole, to totálně pravda. Od každý kurvy a od každý kundy. Ale klíč od trapa. Ono by to... Vždycky když hlídá nějaký chlap a to nechci, to jako krávka, že prdel. Ne, ono by to bylo dobrý. Já jsem pozval nějaký ty kudíčky. Na trapo. Na trapo. To bych to... To to ještě nevíš, to tady jsme uvorekli. To bychom tam vzali. Oni by vyhořeli. Vyhořeli by na nás. Protože ty se, když to tam budeš takhle, no. Elektroinstalace jedeme. To je furt, to je on. Tebe jsem taky chtěl. Ne, k nám. Ne, to trefa. To takový ty. No a ty byly teda ty. Jej. Ne, my jsme tam. Musím. Abych je taky kůrně. No to ne, protože zajedno. Za prvý teda, bychom jim dali. To bychom jim dali, jo? A ne, oni by vlezli na ty dráky. Na ty polské klety. A tu to víš a... Potom by se... Oni dala takhle... Oni by lezli. No to nejdříve jsme museli. Nejdříve... Vaško! Počkej, nejdříve jsme museli... Nejdříve... Počkej chvíli. Nejdříve jsme ho udělali. To nejde, počkej. Ne, Paruška, to by šla. Ano. To stane. Jak by se tam... Čurák. A ty kuničky. Pojďte si sednout, ty vole. Nejedeme domů. Ne. Nejedeme domů. Tak jo. Nejedeme domů, já jdu stávat taky. Já stávám na ty. Jaký? Ty nestáváš, ty stáváš, Ne, já musím mít auto. Na mě. Já musím mít auto. Ne, já mám práci dost. Já mám práci dost. Já se nejsem mluvám, já musím umýt na mě auto, aby to máš, to máš. Budeš tam... Aby se nás skvěl. Jak by se moc...
Dotkla bych celou, já se dotkla celka proudu. Já se dotkla celka proudu. Co nebudu já vím, tam myslíš. To by bylo krásný. To by bylo krásný. Tady myslíš, jo. Já mám tolik šťávy jako nikdy. Já se dostal tolika proudu. Už tam vidím. Už tam vidím. Když to dokouříš a půjdeš, tak ti ho dám. No, jako by bylo Já bych to úplně někam jinudy, teda. Tam tudy. Kudy tudy, dej. Tudy tam. Tu tady tam a nezaboj. Tak chodím okolo hasičárny. A tudy tady nezaboj. A to je teda v prdeli, protože na ta hasičárna. Já takovou jo, poslední cigáro. To mi jednou vodila ta hasičárna. To mi ta hasičárna jednou vodila teda. Já už tam vidím nahoře. Tuhle ta síť. Tam teče, vole! Teče, rozplní nohy, ty. Já jistě. Tam ten celá z té energie, ty vole, to tléno. Co máš? Ty vole, tam má, já tak jo. Víš to? Ne, to nepůjdeme. Jděte do ven. Počkej, tak už... Jděte do praček, vole. To se však nepůjdeme. Jděte třeba do... Já jsem se ty dosa... Nikam nebo nikam nechoďte, vole. Ty roztažím. Já jsem nabitá, teď jo, ty máte, jo. Tam bych tam bych Kundane. Která byta? Jedna byta. Energii, vole. Tady taky dáte, ty. Poštolka. Jo, poštolka. Poštěvák. To bude pěkná kurva. Je to od poštěvák. To má do. Hej, poštolko! Hej, ty poštolko! Hej, poštolko! Skoro nemohli. Jo, to